Ahoj, tady je Jakub u pátého vlogu. Tenhle týden nám začíná celý nový tréninkový vlog a protože se nám blíží soustředění, tak jsem udělal drobnou investici a pořídil jsem Garmin Vector, což jsou krotové pedály od Garminu s jednoduchou instalací, jednoduchým provozem a čísly, které potřebujeme ven. A prozatím, co o Vectorech můžu říct, tak trošku hiccups od začátku, kdy došly, kdy vybitý baterky, aktualizace firmware byla na 4x, což je trošku bummer, a co se dá dělat. Nicméně pak už bylo všechno v pohodě. Teďka jsem měl trošku problémy s jedním měřením, kdy pedály dělaly kraviny, tak jsem upravoval trošku ještě nastavení pružinky u baterky, tak doufám, že už bude všechno v pořádku. Tím, že máme nový Vectory, což je vaťák s přesností plus minus 1% podle Garmina, tak jsem v pondělí dělal srovnávací test s inline senzorem, který mám na trenažeru, aby jsem zjistil, jaký je tady nějaký rozdíl, protože čistě dle matematiky by ten rozdíl mohl být až 10%, což je poměrně dost. Nakonec po poloměrním testu to vychází na rozdíl 7%, to znamená, že mojich úžasných 285 W není 285 W, ale 265 W na vtípku. Takže jsme podle toho upravili i tréninkový plán, protože teď už pojedeme čistě jenom podle vektorů. Buď tady jsem šel tady pedály vyzkoušet ven, nicméně už byla tma, takže žádný záběry z toho nemám, nicméně pocitově obrovský rozdíl vůči tomu, že člověk je zvyklý jet čistě na pocit, vaty úplně něco jiného, takže bude to chtít trošku si na to zvyknout, jezdit podle vatů, ale to půjde. Středa byl Zwift, klasika, není o čem mluvit. Ve čtvrtek bylo poslední cvičení s Tondou v hale pro tuhle část přípravy, pro jaro. Tak se podívejme, jak to vypadalo ve čtvrtek. Ahoj, dneska máme co? Čtvrtek. A to znamená, že cvičení s Tondou. A jaké cvičení? Poslední. To máme za sebou poslední cvičení s Tondou pro tuhle část přípravy sezóny a můžeme se zeptat našeho týmu, jak se jim příprava s Tondou líbila. Sezóna s Tondou, dnešní poslední cvičení. No, upřímně jsem rád, že už to skončilo teda. Hodně přípravu velice dobře a myslím si, že jsme jako tým velice dobře připraveni. Jsem na to dneska koukala, tak to bylo fakt dobrý, myslím, že opravdu první. Jo. Perfektní, protože je konec. Máme našeho fitness trénera Tondo. Jak ty hodnotíš naši přípravu v celé zimě a na začátku jara? Já myslím, že to bylo výborný. Bylo to výborný. Takže jsme připraveni dobře. Já myslím, že jo, že to bude dobrý. Tak díky moc. Další sobota, další dlouhý trénink, počasí opět za hovno, tak uvidíme, jak to dneska půjde. Počasí máme totálně pod psa, takže uděláme asi změnu, veď Tondo, kam pojedem? No. Pojedeme za Blackem do Mekáče. Dobrý plán. Ve větru a dešti jsme dorazili na Haje, legendární místo sárkovských výžděk. Samozřejmě se tý, kolegu, jak to se cítí po těch dvou hodinách? Tondo? Výborně. Všechno v pohodě? Výborně. Mně už se nechce.
Nazdar. Se ti líbí počasí dneska? Krásný. Ještě jsem si dal domů pro blatníček, jsem se vracel. Jakože když to potom třeba bude stát kilo, tak to asi nebude špatný pojem. Tak hlavně si tam nějaký rám, který je vyzkoušený, ale tam napsáno. Já byl ve Slovensku na závodech, tak tam všichni oblečení v tom Batwinu a podobně. Já to mám taky, ty mám. Kolik je teď 10? A víš co, tady jsi třeba jediný, kdo to má, takže to tak nehodí. A tam to měli všichni, ty vole. Sobotní trénink za mnou. Ve shrnutí první 2 hodiny a 50 kilometrů proti větru, hrozný zimě. Druhý 2 hodiny už sice po větru, ale za to v dešti a v zimě. Nakonec teda 4 hodiny 110 kilometrů a poměrně slušně na morál. Máme neděli a konečně hezký počasí. Takže dneska opět s Tondou, přidá se k nám Škodák a uvidíme, jak se pojede. Nový lanka, nový galusky, tak to pojede krásně. Nový ponožky. Společná část tréninku dneska hotová. Kluci, jak se vám? Dneska líbila trasa. Tak ledu v kraj, tak to je trošičku jiná liga než Křivoklácko, že jo? Tak to je jasný, Praha východ. Takže dneska jsme si to užili 2 hodiny, ještě nás čeká hoďka a půl, aby jsme měli aspoň 3,5. To nikdo má dneska formu, já to flákám, tak uvidíme. Tonda? Já jsem chtěl s Blackem do Mekáče, takže velké zklamání. Nedělní trénink za mnou. Dneska krásné 3 hodiny, z toho 2 s klukama po Voděradských Bučinách a Mnichovicích, kde to mám hrozně rád. Tím máme tenhle týden za náma, konečně i v pěkném počasí, za což jsem hrozně rád. A příští týden konečně soustředění a to bude zase trošičku jiná liga. Příští týden bude opět trošku víc intenzity, trošku víc přípravy a hlavně začátek týmového soustředění, v pátek odjíždíme, v sobotu to začne. Z příštího týdne to vidím, že vlog bude takovej, jaký bude, nicméně za soustředění určitě bude video z každého dne. Předpokládám, že jak znám naše týmové kolegy, bude z čeho natáčet. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, dejte palec nahoru, případně odběr a uvidíme se za týden ze soustředění.